krásné ráno, velmi obláčkový. Vás zdravíme z pavilonu Indonéská džungle a máme pro vás novinku, protože nově a tady v expozici Nocturna, kterou obývají převážně a zejména noční živočichové, tedy živočichové, kteří jsou aktivní v noci, v volné přírodě, tak nově tady od 9 hodin od rána až do 10 hodin, tedy tu první hodinu od otevření pražské zoo, bude rozsvíceno. My jsme ten režim postupně usouvali, aby to bylo šetrné ke zvířatům a zároveň, abychom tak vyšli vstříc a vyhověli návštěvníkům, kteří teď obyvatelé této expozice mohou vidět za světla. A my toho nejenom velmyši, ale zejména luskouny, naše luskouny Pánko Osose a naši báječnou Šišku, který první odchované mládě luskouna Pánko Osose v Evropě. Tak pokud se do Zoo Praha chystáte, určitě vyražte hned ráno, abyste tuhle novinku stihli, protože to stojí za to. Tak se vidíme v Zoo Praha.